Hele, tak lidičky, chcem vás pozvat, vole, na kačery. Hej. Jsou kačeři, prosím tě, zaber kačery, jo. Tady jsou kačeři. A 24.8. a 25. pořádají festival, vole, jako vždycky. Takže, v pátek, příbramská scéna, to je důležitý, Ečka mimochodem teda jako tady, a další. A druhý den si to užijte, vle, s ostatníma kapelama, je tady prostituce, já nevím, nebudu to všechno říkat, protože je tady mraky kapel a bude to vynikající záležitost. A jako na každém festivalu jsou tyhle kapely zázračně nejlepší, je no, to nejlepší na světě, jako nic lepšího na světě není. Hlavně je to v klidu a nádherný festival, vle, v přírodě, kousek za Příbramí, kačeři. Doražte, kačeři, doražte, kurva. Pada, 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 pada. Všichni jste gogo.